Čaubejci, tady v těchto těch prostorách bude v rámci Ozákova Husťanfestu VIP zóna, říkali VIP zóna, nevím co to je, ale jediný co vím, že dostanete takový speciální vypičáky a tady bude normálně prej všechno zadarmo, jo, pivo, jídlo, busty, no prostě masakr, tady se to bude všechno mísit dohromady a ani to nechci vědět, co se tady všechno bude dít, tady na této terase a pod ní, ježišmarja, a pod ní nikdo jiný se sem prostě nedostane, jenom ten, kdo bude mít vypičák. 29. června, Ranč Jestřebice, Ozákův Husťanfest, hurá!